Čistírna odpadních vod typ STMH. Čistírna se využívá pro čištění odpadních vod z rodinných domů či jiných objektů v zátěží od 3 do 10 osob. Odpadní voda natéká z kanalizace objektu do předřazené usazovací jímky či stávajícího septiku. Zde dojde k oddělení sedimentujících, biologicky nerozložitelných a plovoucích látek a proběhne prvotní předčištění. Takto přečištěná voda gravitačně natéká do čistírny kulového tvaru, která je rozdělena přepážkou na aktivační a dosazovací zónu. Čištění odpadní vody pak probíhá kombinovaným biologickým způsobem. Mikroorganismy různých druhů žijí v systému kombinované aktivace ve vznosu a zároveň přisedlé na plochách pevného nosiče biomasy, takzvaného biodisku. Aktivní látkou v čistícím procesu je vždy aktivovaný kal, který ke svému životu potřebuje látky obsažené v odpadní vodě a kyslík. Kyslík je doplňován dmychadlem, který zajišťuje navíc i otáčení biodisku. Oddělování aktivovaného kalu od vyčištěné vody pak probíhá sedimentací v dosazovací zóně kapsového tvaru. V tomto čistícím procesu nejsou nikdy použity chemikálie či enzymy, které by provoz čistírny prodražovaly. Výhodami čistíren odpadních vod STMH je zejména jejich zcela bezúdržbový provoz, vysoká stabilita a tedy vysoká účinnost čištění. V neposlední řadě pak velmi nízké provozní náklady. Takto vyčištěné vody se používají pro vsaky, zálivky zahrad či okrasných rybníků a v neposlední řadě vypouštění do kanalizací či řek.